Takže hoši, určitě se každému z vás 100% stane, že budete mít plnou střechu vody. Takže využijeme fyziku a skrze hadičku samospáne vodu ze střechy vypustíme. Dáme tomu asi tak 2,5 hodiny, ono to vyteče. Čekám na zaschnutí barvy na řízení, pak tam dám prachovky a čepy řízení jsem bohužel teďka přes svátky nesehnal, což nevadí. To je jedna věc a začal jsem s druhou věcí, zjistil jsem zase problém klasicky. Rozebral jsem si tady pedálovici a já vám to takhle názorně můžu ukázat. Tohle je pedálovice. Tak. Tady vlastně ze zhora je originál posilovač, ten jde do prčic. A tady ta díra se musí zavařit nebo zakrejt. A tady odsaď, tak vlastně přijdou dva brzdové válečky. Takhle a takhle. No a když jsem začal přemýšlet, jak vymyslím to přepákování, tak díky tutej krávě jsem zjistil, že se mi to tam asi nevejde. Což mě docela zklamalo, protože jestli budu chtít dělat R-ka někdy, tak prostě ty válečky musí být takhle vodorovně a ne nahoru. Takže teďka úplně moc nevím, jak to pořeším. No. Jo, měřil jsem to metrem, já nevím v kufru, jak tu nádrž usadím, ale prostě to nevychází asi i kdybych se posral, takže od toho zase upouštím a buď to tu nádrž zase prodám a koupím menší, protože tohle je 60 a 40 by tam mohla už zabírat toho místa o trošku míň, a nebo prostě, vole, nevím, nebo to vyvedu nahoru a až budu dělat R-ka, tak to teprve začnu řešit, jenomže to je zase nová nádrž, nový patky, nový všechno, vole. To je prdel. Takže jelikož barva na řízení stále schne, přeci jenom tady není úplný teplo, tak já si mezi tím do Škodovky přidělám tyhle ty domečky. Jo, ty vlastně tady se opře pružina a vnitřkem jde tlumič a ten se tady nahoře potom uchytí, to už je vevnitř. Jestli to chápete, a takhle jsem si vzpomněl, strašně lidí z vás se mě furt ptalo, co to používám za to mazivo. Já používám prostě měděnku. Ale úplně na všechno. Ne, na všechno ne, ale každopádně prostě, když potřebuji rychle máznout šrouby nebo něco, brzdy a tak dále, prostě u mě vede měděnka. Zatím se mi to nikdy nevymstilo, ba naopak. Jo, vždycky si takhle prostě postavím šrouby, fouknu to měděnkou, vole, a nazdar, prostě. Neřeším a funguje to. Hlavně ta měděnka, prostě to, ten šroub vyšroubujete za 5 let a ta měděnka tam je. Jo, nebo když přezouvám kola, tak prostě
vlastně na tu dolejhací plochu hodím měděnku, dám kolo, hodím decentně, že jo, to samý pod kotouč, když mi kotouč hodím měděnku, ale stane se vám potom, že by to nešlo sundat. Jo, takže a přijede to auto na za rok na pneu servis a je to tam, jak kdybych to tam stříkl teď. Takže měděnka za mě, echt věc, vole. Takže šitá to se nabít, že jako pomůže, jo. Zatím přišrouboval dva šrouby, měl u toho víc keců než práce. Tak úplně nevím, jestli jsem si vybral dobrýho pomocníka. A já tady jsem si dovezl na kolečku tátovo staré nápravy z jeho hráška. A musím sehnat tyhle dva šrouby, protože mám jenom dva. A těma se pak vlastně tyhle ty destičky stáhnou sem k těm ramenům. A vlastně tady v těch ramenách je taková destička uprostřed, skrz kterou se to stahává a středí se to potom na geometrii. Ta se rozpadla, protože je z hliníku, takže jsme ji chtěli udělat ze silonu, jenomže silon se zase někde zbrzdil, takže tam provizorně se mezi ty šrouby dá tuhle ta trubička. Provizorně, no. Takže takhle to tam vlastně nařeže se to na míru a takhle to tam bude. No, jinak táto tam dává domečky, jestli se tomu tak říká, myslím, že jo. Fouzám. Tady domečky na ty tlumiče. O. Tady ten tady zase furt prudí. Hajzl jedna. A já ty šrouby, tadyhle vlastně to je vidět, i když to zrovna teď moc vidět není. Tady třeba je jeden z těch šroubů, jo. A tady třeba zrovna už někdo má trubičky. No. Tak já jsem na fofr dodělal řízení, nový manžety. Klasicky. Je to takový šeredně natřený, protože ta barva, vole, tuhle sta, to si hoši nekupujte. To stojí za hovno. S tím se nedá dělat. Ale manžety tu jsou. Jsou tady takový ty Origo pásky, co se dávaly favorit Škodovka. Na druhé straně binder. Je to jenom prachovka, jo, takže tam může ten binder být, vůbec se to nemusíte bát. Řízení hotov jsou. Mezitím tenhle. S tímhle. Udělali tohle. Jo, je to provizorium, protože prostě ty unašeče se jaksi nedostavili. A takže jenom, aby jsme tam mohli dát kolo, snad ho na to dáme nějak, prostě nějakým způsobem ho tam snad dáme. No a zkusíme to s pružinou a s tlumičem a hodit na auto. Tlumiče mám tady, zase nenastříkaný, prostě kvalt, tady je zbytek, tak se uvidí. To je zajímavý, člověče. Čekám, co vyvede. Vyvej něco. Takže my jsme tady nandali ty ramena, pružiny. Všechno jsme to složili. Ještě není nic dotaženýho. Každopádně nemůžeme najít tady ty misky na tlumiče, takže se to dá na kole bez tlumičů zatím. Ale musíme nejdřív vyndat tady ten potok, který se stal, tohle strašný neštěstí. Vypij to. Než přijdem. Takže hoši, určitě se každému z vás 100% stane, že budete mít plnou střechu vody. Takže využijeme fyziku. A skrze hadičku samospáde vodu ze střechy vypustíme. Dáme tomu asi tak 2,5 hodiny, ono to vyteče. This may be his head,
information. You know, I mean, all these guys with the earphones and all that thing, it's not about security, it's about making Brian look big, like a big man. Jesus Christ was mentioned twice, Brian Hampton's mentioned 102 times. Christians in New Zealand are sick of being identified with this so man. Money to the drone, show the colors roll. We will do the biggest guys in the world, yo. Fit the lesser in the dreams, with the first for your kids. Have a little, little faith, go replace into dreams. You know the drill, push your hands up, guy in the sky. I'm a high disguise, all the money I can't buy. Die, die, die for a piece of pride. Now a piece of cry, give me the money to last why. It's wake, wake, wake up the phone, broken reasons. He's my prison, my demons, my treason. And his skills to believe in the unseen. Pay the price to be clean from your sin. So please, please, wake the fuck up. Can't you see they don't really care about us? Yeah, but since the Holy Spirit told me to do this for the community, I need this opportunity. Retaliate. Wake, wake, wake up the fallen. Retaliate. Pray, pray, pray for our play. Retaliate. One thing that is important to realize is that Destiny Church, we need conflict here. Destiny Church is not a Christian church following Jesus Christ. Boši, to je masakr tohle. Kapičky! Kapičky. Tady něco ubylo. A tady. Tady něco přibylo. Konečně vevnitř mrcha jedna, vole. Hoši, můžete mi vysvětlit, proč jsem si koupil takovou velkou nádrž, vole. Na co mi bude asi 60 litrů, vole. Teď tamhle je ten problém, co jsem vám říkal. Že se sem nevejdou ty brzdojí válečky a nakonec se asi teda naštěstí vejdou. No, ale bude to tady na prcane. Jestli chce někdo 60 vymění za 40, 35, tak beru. Klidně starší, dám za to novou. Vyšlo. To vyšlo, máš bonus i rámeček. Jo, a dostaneš k tomu už hotový rámeček. A má tato, má tohle sto. Měřák, hloubkoměr. Do 9 ohmů od nuly. Takže jakýkoliv budík na to určený. Oši, to je hned na to lepší pohled, hned se na to líp dívá prostě. A je tady víc místa, protože jak to není vysoko, není to na té koze, tak je to dobrý. No, my už na to dneska asi seneme, protože venku je opravdu nečas hnusný. To je jak ty, vole, ty úpravy trávníků, vole. Vole, složíme to, uděláme motokáru. No. A posez bude ten metr vysoko. To bude ten Vítěvo offroad, vole. A kurňa, to je dobrý, hoši. To je dobrý, to pozadí, to je bomba, vole. Co jsem řekl? Sedu na to. Vlog je ukončen, já to sestříhám, hned vám to tam házím, koukejte na to, sdílejte to. Jestli jste tady poprvé, tak si dejte odběr. Čau.